Dobrý večer, je mě slyšet? Tak asi pomalu začneme. Přeju vám všem pěkný večer a vítám vás na debatě o knize britského novináře Edwarda Luseho Soumrak západního liberalismu, která vyšla v čerstvě v nakladatelství Argo minulý týden. A nakladatelství děkuje knihovně Václava Havla, že tady umožnilo uspořádat tuto diskuzi. A jsem rád, že jste přišli a v takovém hojném počtu. Já jsem se totiž dozvěděl, že někdy minulý týden se tady konala debata s docela podobným pesimistickým názvem, jako jak umírají demokracie. Já jsem si říkal, že už toho je možná moc a jestli se tady ještě někdo bude mít odvahu objevit, tak díky za odvahu. A já bych asi vás nejdřív seznámil s dramaturgií večera, protože to bude takový komponovaný trochu program. Já bych asi nejdříve představil autora a knihu a potom zároveň i edici, v rámci které ta kniha vyšla jako první titul, je takový otvírák. A potom bych asi otevřel diskuzi s naším milým hostem dnešního večera, jímž je Michal Romancov, přednášející na Institutu politologických studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. A tím toho tady vítám. Samozřejmě, že v průběhu večera budete mít prostor i vy se ptát na cokoliv, ne až na konci. Já vždycky najdu nějaký místo, nějaký prostor, kde vám předám slovo. Tak ze všeho nejdřív bych měl asi představit autora, tím, že, jak už jsem řekl, Edward Luce, je to britský novinář, píšící pro renomovaný ekonomický deník Financial Times a já v současné době myslím vedoucí jeho washingtonské pobočky, že ve Washingtonu už asi 10 let a Edward Luce nejenom, že píše novinové články věnující se americké politice a ekonomii, ale píše i knihy. On má takový zvyk vždycky asi po jednou za 4 roky, jednou za 5 let, vždycky v rámci takových cyklů kariérních, napsat knihu, v níž jako shrne svoje zkušenosti. Takže když byl třeba mezi lety 2005 až 2009, tuším, vedoucím pro změnu jihoasijské kanceláře v Novém Dillí, tak na konci toho období shrnul svoje zkušenosti s pobytem v Indii do knihy In Spite of the Gods. A už tehdy byl velmi ceněný za to, že vlastně už tenkrát předpověděl a odhadl spoustu věcí, které se potom později v Indii opravdu odehrály. A tahle zkušenost ho velmi ovlivnila. No a dalším takovým cyklem, to bylo později ve Washingtonu, když byl se 4 roky, tuším, poradcem Lawrence Summerse, tak shrnul svoje zase zážitky do knížky, která se jmenovala Time to Start Thinking, takhle ji pojmenoval. A opět tam předpověděl spoustu věcí, které se později odehrály, vzestup populismu, averzi vůči elitám a defenzivu, dejme tomu liberalismu. Takže mnozí mu tenkrát říkali, že pokud by se minimálně polovina z těch předpovědí měla splnit, tak tu knihu měl spíš nazvat Time to Start Drinking. Ale všechny přešel smích v listopadu v roce 2016, když byl zvolen Donald Trump americkým prezidentem a tehdy všem došlo, že je tady asi něco hodně špatně a že by ho měli začít brát vážně. Tak potom vlastně v reakci na toho nakladatelství Groove Atlantic, tuším, oslovilo s tím, že ať všeho nechá a i hned napíše knihu, která by se věnovala v současné situaci a prostě situaci po zvolení Donalda Trumpa a vůbec ať se rozepíše víc o tom, jak jsme se teda tady vlastně ocitli, kam to vede, co s tím vším jako máme dělat. Tak on to udělal a tu knihu napsal velice záhy, velice brzy, trvalo mu to pár týdnů a nazvali
právě soumrak západní liberalismu, Retreat of Western Liberalism. A tam vlastně sleduje takový dvě linky. Nejdřív tu kratší, jak jsme se, nebo sleduje dynamiku té současné krize, jak jsme se dostali od triumfalismu, dejme tomu 90. let, až do té dozvolení Donalda Trumpa, ale současně říká, že je potřeba vidět věci i v širších souvislostech, takže vlastně črtá takovou geopolitickou mapu a procesy, spíš geopolitické procesy, kterým jsme taky nevěnovali moc pozornost, jako je vzestup Číny a vůbec vzestup zbytku světa, přestože to jsou vlastně jedny z největších geopolitických událostí současnosti, tak si je pořád ještě neumíme úplně docenit. Úplně jim ještě jako nevěnujeme tolik pozornosti, kolik bychom asi měli. Tak a tolik k autorovi a ke knize, teď už jenom krátce k té samotné edici, v rámci které kniha vychází a kterou jsme vybrali jako otvírák, protože právě shrnuje tak nějak všechny témata, které v současnosti rezonují a které v té edici chceme sledovat. A jsou to témata, které sledují ty trendy, nebo trendy, ať už jsou krátkodobý nebo dlouhodobý, ale které mají nějaký právě zásadní dopad na náš současný život. Z těch krátkodobých trendů to je třeba digitalizace nebo robotizace a jeho vliv na trh práce. Z těch dlouhodobějších, takových střednědobých, to je právě třeba vzestup populismu jako nějaká reakce na krizi důvěry demokracii. A nebo potom ty úplně nejdelší dlouhodobé trendy, jako je třeba nerovnost ekonomická, což není vůbec žádná novinka. Je tady s námi vlastně, je to od začátku civilizace, od doby, kdy se majetek předával pro příští generace a ta generace potom měla lepší počáteční podmínky a ten rozdíl se exponenciálně narůstal. Takže všechny tyhle ty trendy a všechny tyhle ty témata vlastně dohromady tvoří nějaký současný prostředí, ve kterém se pohybujeme a přispívá k společenské atmosféře a my bychom je chtěli v té edici nějak soustředit na jedno místo, věnovat se jim a měla by vlastně sloužit jako současně jako taková mapa, jako takový výhled na horizont, jako takový archiv, do kterého bude moci nahlídnout, jak ta debata bude postupovat. Tak a teď už jsem vás zahltil a řekl jsem všechno najednou a tak se konečně dostaneme k otázkám. Edvard Lus svoji knihu začíná vzpomínkou na pád berlínské zdi, kde byl jsem čerstvým absolventem, bylo mu čerstvě přes 20 a vzpomíná na tu dobu jako na takový výbuch nadšení, kdy jsme si všichni mysleli, tak západní liberalismus, demokracie vyhrála. Západ a východ se spojil do jednoho celku. Co se tenkrát přehlídlo? Byli jsme všichni tak naivní? Odpovídala geopolitická situace tomu našemu optimismu? Nebo to ve skutečnosti bylo trochu jinak? Ze tolik důvodu k optimismu nebylo. Tak, teď by to mělo být, teď už je to lepší, prima. To je otázka, která pochopitelně je zásadní, ale já si myslím, že se tenkrát nepřehlídlo nic podstatného. No skutečně pád berlínské zdi byl něčím naprosto mimořádným. Já myslím, že kdyby někdo
řekl v poledne toho 9. listopadu, že večer padne berlínská zeď, že by mu nikdo nevěřil, pravděpodobně by ho zavřeli do blázince, protože to prostě ta situace nebyla očekávaná, něco se dělo, ale že by k tomu došlo v ten okamžik s takovou razancí, to nikdo nepředpokládal, ostatně stejně jako o něco později rozpad Sovětského svazu. Mimochodem obě dvě ty události v zásadě určitou část společenských věd nebo výzkum mezinárodních vztahů vlastně dostali do velice prekérní situace, protože prostě to nikdo nedokázal předpokládat a od toho se odvíjí do dnes neukončená debata, vlastně jestli jsme tak komplikovaný systém, jakým jsou mezinárodní vztahy ve 20. 21. století vlastně schopni poznávat nebo ne. Takže já si myslím, že ten výbuch té radosti byl naprosto oprávněný, přirozený a zejména to, co se od té doby jaksi stalo, to není neúspěch. Protože upřímně řečeno, ono se skutečně podařilo posílit demokracii, liberální demokracii nebo západní demokracii všude tam, kde proto existovaly historické nebo nějaké jiné, ale silné a racionální podmínky. To, že se celý svět nestal jaksi jednobarevným, to už je potom jaksi věc jiná, ale samozřejmě otázka, jestli se něco takového vůbec stát může, protože navzdory tomu, že dneska žijeme ve světě, který je perfektně zmapován, pokud jde o tu fyzickou geografii a dneska už netápeme v tom, kolik máme na světě kontinentů a jestli třeba někde v Pacifiku se neskrývá nějaká bajná Atlantida nebo něco takového, v tom už máme jasno, ale to samozřejmě neznamená, že bychom byli všichni stejní. Nejde jenom o to, kolik nás na světě je a jakým tempem přibýváme, ale jde také o to, že vlastně ty jednotlivé velké, řekněme, civilizace nebo kulturní okruhy jsou si v mnoha ohledech zcela jaksi nepodobné nebo jsou zásadním způsobem odlišné. A je asi zapotřebí se smířit s tím, že to, jakým způsobem se vztah mezi jedincem a státem a distribuce politické moci prostě vyvinula, řekněme, v tom euroatlantickém prostoru, takže to skutečně není a rozhodně ne v tom krátkodobém horizontu prostě akceptovatelné pro všechny. Zkusím teď pro změnu takhle. Co tím pádem říkáte na vlastně úbytek? Protože do téhle doby byl vlastně demokratických zemí přibývalo, nebo přibývalo zemí, které přistoupily na demokracii jako princip uspořádání. A teď poprvé vlastně dochází k tomu, že toho počtu zemí ubývá. Já bych tohle jenom v Evropě tu jest. Já bych to neviděl fatálně, protože ona je otázka, nakolik jsme se nestali vlastně obětí optického klamu. To, že někdo deklaruje, že jeho země je demokratická, to přece ještě neznamená, že se tak skutečně stalo. Já bych jako modelový příklad vzal Afghánistán. Po roce 1979, kdy tam vtrhli Sověti, tak se v Afghánistánu dostali k moci ti, kteří deklarovali, že budují marxismus-leninismus. Což byl samozřejmě nonsens, ale deklarovalo se to. A po roce 2001 se pro změnu v Afghánistánu dostali k moci ti, nebo byli vyneseni k moci ti, kteří o sobě šli referovat jako o tom, že jsou demokrati. Babrak Karmal byl všechno možné, ale nebyl to marxista. Hamid Karzai je všechno možné, ale není to západní liberální demokrat. Ale oni z nějakého důvodu prostě přijali tu nálepku, která v daný okamžik prostě byla vyhovující, protože jim umožnila, nebo jim a jejich rodině umožnila získat vliv, prospěch a tak dál. Když se podíváme na současný systém mezinárodních stavů, máme v něm kolem 200 entit, o kterých uvažujeme jako o státech. Z toho prokazatelně 6 o sobě nehovoří jako o demokracii. A jsou to Vatikán, Saudská Arábie, Brunei, pak k tomu můžeme případně přidat ještě některé další vlastně šejcháty či emiráty v Perském zálivu. Podle některých autorů je to Barma, Myanmar. A ti jsou upřímní. No, království Saudské Arábie to je vlastně autokratická monarchie, demokracií není, nikdy nepředstírala, že ji je a v dohledné blízkosti tomu tak nebude. Vatikán je taky autokratická monarchie, byť postavená na úplně jiných principech nežli Saudská Arábie. Že těchto těch 6
ty jsou upřímní. Celý ten zbytek nominálně o sobě tvrdí, že to demokracie jsou. Některé to mají v názvu. Korejská lidově demokratická republika. Jo? Demokratická republika Kongo. A tak dále, tak podobně. Ale to, že si něco vetknete do názvu, ještě neznamená, že dostojíte tomu obsahu. Já si myslím, že to, co se stalo po roce 1990, byl právě ten optický klam, protože objektivně vlastně vývoji, neříkám, že všech, ale rozhodně těch nejdůležitějších atributů systému mezinárodních vztahů, tak tomu dominoval souboj mezi Východem a Západem, nebo chcete-li mezi Spojenými státy a Sovětským svazem. Sovětský svaz prohrál, to znamená ta marxistická nebo socialistická cesta se v daný okamžik ukázala být jako neperspektivní, jako poražená a to konto se od ní odstoupilo. U nás věřme tomu, že napořád, už v úvodovkách napořád, ale tenkrát ještě taky v Polsku, v Maďarsku, samozřejmě v někdejší NDR, byly objektivně existující třeba historické podmínky pro to, aby to, čemu se říká demokracie, tady nějakým způsobem zapustilo kořeny a fungovalo, ale v Angole, v Mozambiku, prostě ty podmínky takové nikdy nebyly. Čili já si myslím, že to spíš byl optický klam a že tedy to, co se ozývá, nazývá ústupem nebo soumrakem toho západního liberalismu, že to možná je jenom to, že to zrcadlo, do kterého se koukáme, že jsme ho vyčistili a teď možná vidíme, jaký ten svět reálně je. Děkuju. A já bych asi přečetl nějakou ukázku, abyste si taky dokázali udělat představu o stylu a o tom, že je velká síla té knihy, jak spočívá v tom, že vlastně podává podrobné statistické údaje. Veškeré statistiky dosvědčují, že lidstvo velice rychle bohatne, ale to neplatí o polovině až dvou třetinách lidí na západě. Jejich ekonomická situace se přinejmenším po dobu jedné generace nezlepšuje, pouze stagnuje. Desítky milionů obyvatel západního světa se budou v následujících desetiletích jen s obtížemi držet nad vodou. Automatizace, umělá inteligence a dálkové řízení, tedy to, čemu se někdy říká čtvrtá průmyslová revoluce, se začalo rozvíjet teprve přednedávnem. Totéž platí i o procesu, který americký publicista Farid Zakaria nazval sestupem zbytku světa. Rozvoj Číny je z hlediska dějin ekonomiky tou nejdramatičtější událostí v historii. Tak bych se vás zeptal na názor, co znamená vzestup zbytku světa vůbec. Jestli to hodnocení, že vzestup Číny je tou nejdramatičtější událostí v dějinách. Zaprvé v angličtině ten termín West against the rest. To je perfektní slogan, který jde skvěle do pusy, skoro se to pamatuje, dobře to zní, je to, každý si pod tím umí v zásadě představit to, o co jde. Vzestup Číny, zase, přímě řečeno, on se nejedná o vzestup, on se jedná o to spíš, že Čína se vrací tam, kde historicky vždycky byla. Když si uvědomíme, jakým způsobem před průmyslovou revolucí, řekněme teda před rokem 1750, jakým způsobem se ve světě produkovalo, tak pokud ponecháme stranou Ameriku, která tam ta trajektorie toho hospodářského vývoje byla trošičku odlišná, a pokud ponecháme stranou Austrálii a subsaharskou Afriku, tak máme zbytek světa. Evropu, řekněme ten severní prostor Afriky, a Asii. A tam všude zjistíme, že se v zásadě produkovalo stejně. Drtivá většina lidí byla zaměstnaná v zemědělství, naprostá menšina lidí žila ve městech a v těch městech žili někteří bohatí, říkejme jim šlechta, pak tam byli nějací úředníci, řekněme církevní hodnostáři, velmi malé množství řemeslníků a zbytek 95-98% lidí byli zemědělci. V Číně, v Indii, v Evropě, jinak to být nemohlo. A tyhle ti všichni produkovali v zásadě velice podobným způsobem. Měli k dispozici technicky si velmi podobné nástroje, které jim umožňovaly efektivně vykonávat ty práci na poli, to znamená, uměli zapřáhnout hospodářská zvířata, někde to byl velbloud, jinde to byl kůň nebo krávo nebo vůl a tak dál, uměli zorat pole, uměli tam zasít, vždycky se jednalo o nějaký obilniny, uměli to sklízet prostřednictvím srpů, kos a tak dál, měli k dispozici sílu vody, nebo uměli ovládnout sílu vody, sílu větru.
A to bylo úplně stejný od teda Británie, řekněme, až po Japonsko. Vzhledem k tomu, že Asiatů vždycky bylo výrazně víc než Evropanů, tak je logické, že tihleti lidé, prostě ty asijské státy nebo regiony, prostě produkovaly násobně víc než Evropa. Odhaduje se, že kolem roku 1750 byl ten, řekněme, hospodářský podíl neevropského světa někde mezi 75-80% a Evropa měla ten zbytek. Průmyslová revoluce v tomhletom to obrátila na ruby. Jako tam byl ten obrovitánský skok. Uvádí se, že vlastně první zmechanizované v úvozovkách průmyslové odvětví, kde vlastně Evropa naplno ukázala, jak je mocná, je textilní průmysl. Všude se vyráběly látky a najednou mechanické spřádání něčeho, z čeho se vyrábí ta příze, a vlastně tkalcovský stav poháněný parním strojem, tak najednou vlastně překonal většinou se ty statistiky dělaly, nebo ta srovnání dělaly na Indii a Británii, že Británie tu Indii nakonec ovládla, tak se vlastně odhaduje, že vlastně zavedení parního stroje do výroby textilu způsobilo, že poprvé vlastně Britové překonali to biologické omezení, protože Indů bylo x násobně a je dodnes x násobně víc než Britů, protože najednou parou poháněný tkalcovský stav prostě překonal jaksi výkon toho tkalce 200x. Čili výrazně menší množství Britů najednou vyrovnalo a později vlastně překonalo tu produkci Indie. To způsobilo to, co například Paul Kennedy označuje termínem zánik v uvozovkách. Mimo evropského světa trvalo to 200-250 let a oni se teďka vracejí zpátky tam, kde historicky byli. Jakým způsobem ten návrat skončí, to nikdo z nás neví. Je i možné, že my se propadneme na tu úroveň, kterou jsme měli před rokem 1750, je možné, že se propadneme ještě hlouběji, to se tento okamžik predikovat není, ale v zásadě se možná jedná o přirozený proces. Tím pádem, co stálo za zestupem západu a ústupem Číny, byla to opravdu průmyslová revoluce a proč se odehrála u nás a nikoli v Číně? To je otázka, která se dá zodpovědět podle mého názoru v zásadě jenom spekulativně, protože nemáme žádnou možnost udělat experiment, vrátit se v čase a přehodit to, ale s největší pravděpodobností, a to je třeba věc, která mě osobně, aniž bych si osudoval Prahu, jak si sdělovat nějaké pravdy, ale mě osobně to naplňuje optimismem do budoucnosti. Podle mého názoru to, že se to stalo právě v Evropě, souvisí s tím, jak v Evropě byla, je, a já věřím tomu, že bude na západě, nastavena debata. Debata ve vědě, debata ve společnosti. To je totiž, mimochodem, tím se vracíme zpátky k tomu, jestli ten západní liberalismus se vytrácí nebo ne. Já mám pocit, že on je zakořeněný tam, kam prostě patří, kde se mu podařilo zapustit kořeny. To je tady. To možná se to povede v Indii, nevidím důvod, proč by se to mělo podařit v Africe, když se uvědomím, jakým způsobem jsou africké společnosti strukturované. A tenhle ten způsob komunikace, který se trpělivě a postupně vlastně kultivoval někdy od středověku, oddělení vědy od náboženství. To je něco, co v tom mimoevropském světě buď to neproběhlo vůbec, nebo jenom na nějakou krátkou dobu, pak to zase bylo vráceno zpátky. Vlastně průmyslová revoluce je výsledkem nejprve, řekněme, osvobození lidského ducha. A to proběhlo tady u nás, to neproběhlo nikde jinde. Vlastně princip fungování parního stroje je znám od antiky. A znali ho i Číňani, znali ho i v Indii, ale prostě v Evropě to našlo, tam se sešla celá řada věcí a proto se to stalo v Evropě a ukázalo se, že nám to propůjčuje na těch 200-250 let zcela mimořádnou moc. Evropa nebo Evropané v zásadě neudělali v uvozovkách díru do světa, protože by jí bylo nejvíc, nebo protože by byli nejbohatší, ale protože byli nejinvenčnější. Tak to jsem rád za tyhle optimistické slova. Třeba se platí. A jak byste... No takhle, v knize několikrát zazní, že vlastně Čína nikdy neměla hegemonické ambice, vždycky akorát si maximálně, když si přišla pro vyrovnání nějakých historických křiv, takže třeba i současné stahanice o Tajvan jsou vlastně jenom snahou napravit historické škody. Nakolik je tohle
Já nejsem odborník na Čínu. O Číně jsem četl několik málo knih a to mi rozhodně nedává autoritu k tomu, abych tady vynášel nějaké zásadní soudy. Ale vyprávějte o tom, že Čína nikdy neusilovala hegemonii. Vyprávějte o tom Korejcům, Mongolům, Tibetanům, Ujgurům. To znamená, tam je možná otázka si uvědomit také to, kdo byl v dosahu. A když si uvědomíme, kudy probíhala čínská expanze, tak zjistíme, že čínská expanze, mimochodem podobně jako expanze říše římské, se zarazila všude tam, kde přírodní překážky v daný okamžik byly natolik velké, že jejich překonávání by si vlastně ty náklady vynaložené z překonání těch překážek by byly natolik velké, že raději se zarazili, případně tam, kde to bylo nezbytně nutné, tak styčili čínskou zeď. Číňané v 15. století zajímavým způsobem se dokázali etablovat i na moři, minimálně v těch pobřežních vodách Tichého oceánu nebo kolem Asijsko, teda Tichomorského pobřeží, byli velice schopní plavit se v celém bazénu Indického oceánu a potom v zásadě z nějakých vnitřních příčin se rozhodli na tenhle ten typ komunikace rezignovat. O tom, proč se tak stalo, o tom dodnes historici prostě spekulují. Čili já si myslím, že vlastně čínská hegemonie byla nastavena tam, kam reálně byli schopni dosáhnout, podobně jako svého času to udělali Římani. A já například nevěřím tomu, že kdyby Římani měli možnost dostat se až do Ameriky, že by ji nechali prostě na pospas těm místním. Myslím, že kdyby měli ty technické prostředky, tak by se římské impérium rozšířilo i na opačný břeh Atlantiku. A jsem přesvědčen, že kdyby Čína měla tu možnost, tak by to udělala taky. Dneska jsme v úplně jiné situaci, když se podíváme, co Číňani začínají dělat v Africe, když se podíváme na to, jakým způsobem se Čína chová ve svém bezprostředním okolí, tak pravda, to není expanze, ta typická vojenská od roku 1979, kdy Číňani válčili s Vietnamci, tak jsme nebyli svědky toho, že by jaksi fyzickou sílu použili vůči svým sousedům, ale v zásadě se dá říct, že teď vlastně jsme na konci toho období, kdy od roku 49, kdy se komunisti chopili moci, tak do roku 79 válčili se všemi svými sousedy. To bylo prostě 30 let permanentních konfliktů. A teď končí se etapa, kdy od roku 79 neválčili. Uvidíme, co přinesou ta další léta o tom, že by Čína mohla použít sílu minimálně v prostoru Jihočínského moře, se spekuluje velmi dlouho. To samozřejmě neznamená, že to stane. Já jsem se chtěl zeptat, jestli někdo z publika se v tuhle chvíli, v tenhle moment chce na něco zeptat. Na cokoliv. Nekolik modelace a třeba Evropy v tým průmyslové oblasti souvisí s volným trhem, volným podnikáním. S tím, že třeba pokud vím, tak v Číně vlastně to námořnictvo bylo víceméně jaksi majetkem hegemonii toho vládce, samozřejmě v Evropě nějakou dobu taky, ale potom se jich chopili podnikatelé v podstatě námořní a to jsou další obory, že jo, spousta. Nakolik to souvisí, jakoby ta hegemonie Evropy s volným trhem? Já si myslím, že to je předpoklad nezbytně nutný pro to, abychom právě, aby ty inovace mohly fungovat. Podle mého názoru každý centralizovaný systém dříve či později narazí na nějaké meze, ne meze růstu nezbytně, a vůbec ne na meze teritoriálního růstu, tam jak si oni mohou být velice schopní, ale právě na meze té inovačnosti a právě bez inovací se to nemůže dlouhodobě si dostávat kupředu. Čili já jsem přesvědčen, že to jsou dvě věci, které spolu velice úzce souvisí a pokud si tu vnitřní otevřenost udržíme, tak navzdory tomu, že Asie byla, je a bude větší a lidnatější, tak si myslím, že rozhodně v nějaké té budoucí konkurenci nejsme bez šance. Ještě si můžu navázat provokativní otázku, co si myslíte o tom, že třeba Evropská unie stanovuje, jaké jsou perspektivní obory, teď třeba dají 20 miliard euro do umělé inteligence, nebo do toho, že z takzvaných evropských fondů jsou u nás podporováni podnikatelé, že ti evropští úředníci rozhodují, které obory jsou perspektivní, které nejsou, kteří podnikatelé budou mít nárok na podporu, kteří nebudou. A jaký to má vliv na jakoby obecně
životaschopnost a konkurenceschopnost naší civilizace? Podle mého názoru tohle jsou dvě věci, které si zapotřebí oddělit. To, která firma nebo který podnikatel bude mít nárok na podporu, to podle mého názoru se dělá na úrovni těch jednotlivých států. To znamená, tam to je například v případě České republiky, tohle je náš domácí problém. Se kterým... No a dělají to evropští úředníci v České republice, to nedělají žádný volený orgány, to dělají prostě ty... Já ne... To nejsou žádný volení orgány, to jsou prostě úředníci jmenovaný ministerstvem samozřejmě, který zprostředkovaně jmenovaný vládou, která zprostředkovaně jmenovaná parlamentem. Ale... Tak tady já bych si dovolil nesouhlasit, ale myslím si, že ta dnešní debata je o něčem jiném, ale to první, co jste říkal, to znamená, že teda řekněme v Bruselu někdo stanovuje, co je a co není perspektivní, oni se velmi pravděpodobně v řadě těch věcí mýlí. Ale to neznamená, že se mýlí úplně ve všem. Já dám jeden příklad. Podívejte se, co... protože většina podnikatelů, a já se jim při něčeho nedivím, řeknou v podstatě stát nám stojí v cestě. Stát nám hází klacky pod nohy, protože příliš regulací, příliš mnoho byrokracie a tak dále. Ale potom jsou věci, kde se najednou může ukázat, že ten stát, a možná jenom náhodou, trefí něco, co bude mít ten obrovský potenciál. Typický příklad výzkum vesmíru ve Spojených státech. To je něco, co kdyby nebylo prostě vládní objednávky, kdyby se Američané nerozhodli, že nalijou neuvěřitelné peníze ve snaze dohnat Sovětský svaz, dostat Američana jako prvního na měsíc, tak ten potenciál by možná nevzniknul vůbec, pokud jde o to koncentrované úsilí něco vytvořit. A podívejte se, co všechno z vlastně té nezbytnosti dostat člověka na měsíc, kolik, jak si řekněme, patentů, které se v zápětí potom přenesly do průmyslu, kolik se objevuje. Projekt Manhattan a vývoj atomové bomby, že? To samé. To znamená, ty státy, nebo v našem případě Evropská unie, určitě spousta těch nápadů míří úplně mimo, ale když se podaří, což já neříkám, že se stane, když se podaří prostě jaksi trefit jaksi něco, co jaksi dá smysl nakonec, nebo se ukáže, že to dává smysl, tak já jsem přesvědčen, že právě ta koncentrace kapitálu a koncentrace úsilí, tak to je potom další ten jaksi impuls, který může výrazným způsobem tu ekonomiku nebo tu společnost jaksi popostrčit kupředu. Já bych se chtěl zeptat na nasledující věc. Jste vysvětloval, že ty inovace vznikly v Evropě a tím pádem ta naše civilizace šla hodně dopředu. Ten vznik vlastně to je středověk. A jakou roli podle vás hrálo náboženství? Protože pravděpodobně protestantismus dal takový impuls na diskuse, na inovaci. A kapitalismus vlastně vznikl současně s tím protestantismem. Možná, že to náboženství hrálo takovou velkou roli tady v naší civilizaci, kdežto u Číňanů a v Indii, protože to nebyl monoteismus, protože to jsou takzvané východní mudrci, kteří vládli Konfucius a ty další. To náboženství tady strukturovalo tu naši společnost jiným způsobem. Jaký je váš názor na tohle? Zase, já bohužel neznám jaksi vývoj, řekněme, náboženství natolik detailně, abych tohleto, co jste říkal, abych to mohl jednoznačně ať už potvrdit nebo vyvrátit, ale považuji za nesporné, že ten spor, který vzniknul uvnitř západního křesťanství, který vedl k reformaci, tak určitě jaksi byl dalším obrovským impulzem pro jaksi vývoj vědeckého myšlení, protože to mimo jiné vlastně umožnilo ještě prohloubit ten existující prostor právě pro svobodu řekněme bádání. Ale na druhou stranu, vy jste říkal, že v Indii, dejme tomu, nebo v
Číně, že ta struktura jiná, podívejte se na islám. Islám je právě tak monoteistické náboženství jako křesťanství a tam jsme ničeho takového zatím jaksi svědky nebyli. Čiže já myslím, že se tam opět těch impulzů musí sejít víc, aby z toho nakonec vlastně pro tu společnost jako celek v nějaké střední a dlouhodobé perspektivě vyšlo něco pozitivního. Tak ještě se chce někdo něco zeptat, ale spíš k té Číně, než to se přesuneme. Dobrý večer. Tak jestli jste na začátku řekl docela vtipně seznam zemí, které mají ve svém názvu demokratická, tak mohl byste se vyjádřit i k názvům zemí z opačného konce, které tedy skutečně demokratické jsou a toto v názvu mají? Takhle, já myslím, že těch funkčních demokracií, jestli se plátáte na tohleto, těch funkčních demokracií jen záleží samozřejmě na to, jakým způsobem to budeme definovat, protože existuje celá řada přístupů k tomu, co a proč je nebo není demokracie. Existuje... Vezmeme ten stejný přístup, který jste použil pro definování, že ty země demokratické nejsou. Dobře, tak já se domnívám, že tím zásadním prvkem fungování demokracie, to nejsou volby a tak dál, protože volby ty umí zorganizovat a obejít kdo, ale že tím zásadním prvkem, který demokracii funkčním způsobem činí demokratickou, to jsou státy, kde je jednoznačně viditelná dělba moci. Ale se dostaneme už k těm názvům. Ale žádný stát, jako, který by měl v názvu jako demokracie a nebo já nevím o žádném státu, který by měl názvu demokracie, a aby jim byl, prostě to není něco, co ty země si dávají. Dostali jsme se k tomu, že ani skutečně demokratické státy to demokratická nebo demokratický ve svém názvu nemají. Nemají, ano. A já jsem teda asi nepochopil tu otázku, v čem je problém, nebo... Protože bylo docela usměrné slyšet, že se ty státy, které demokratické nejsou, demokratickými nazývají, ale aby jsme našli protipol, tak ty, které skutečně demokratické jsou, tak ty to v názvu naopak nemají. Takže proč to vlastně tají? Jasně, ale takhle, jo, tak jako to bylo myšleno, mělo takhle, ono upřímně řečeno, i velké množství, velká skupina těch nedemokratických zemí, to nemá v tom názvu. Prostě to pouze někteří si to jakoby ten štít dali a je v podstatě jenom na nás, nakolik jim to budeme, nebudeme akceptovat. Případně můžu ještě dovětek. Ano. No, dovětek. Ještě jste pěkně řekl, že v té době průmyslové revoluce se rozdělila, jak jste to pěkně formuloval, náboženství od vědy. Ano. A že se duch osvobodil. Ano. A mohl byste říct, nějakou zemi, ve které se to též nestalo? Zase těch zemí existuje spousta. V prvé řadě můžeme právě uvést vlastně celý arabský svět. Když se podíváte na to, jakých pokroků dosáhli Arabové v medicíně, v astronomii, konec konců ve stavitelství, kde vlastně celá řada těch praktických, řekněme, matematických a fyzikálních zákonů byla převáděna do praxe. A co se s nimi stalo někdy v nějakém 12., 13., 14. století, tak tam jednoznačně vidíme, že vlastně tam z nějakých, jak si zase ty důvody jsou komplexní, se to celé zakonzervovalo a od té doby tam už potom vlastně k tomu pokroku v tom vědeckém slova smyslu nedocházelo. Takže třeba ten arabský svět je od určitého okamžiku příkladem vlastně společnosti, která velmi rychle to dokázala jak si dotáhnout velmi vysoko, a pak zůstává na té úrovni po mnoho století. Dobrý večer. Já bych chtěla ještě se obrátit na vás. Vy jste to nedokončil a mě to velmi zaujalo, že jste říkal tu myšlenku, že volby se dají zmanipulovat a nejsou prostě signum demokracie. Můžete tak nějak ještě v tomhle duchu pokračovat? Vy jste to z toho stáli a velice by mě to zajímalo. Myslím, že je to přínosné pro všechny. Čili jenom abych se vrátil k tomu, já jsem přesvědčen, že jaksi funkční dělba moci, jednoznačné oddělení moci výkonné, moci zákonodárné, moci soudní a to, čemu se říká
vláda zákona, že to jsou nesrovnatelně důležitější charakteristiky funkčních demokracií, než pouze existence. No samozřejmě, tam potom těch záležitostí je víc. Všechny ty funkční demokracie musí mít volby. Ty volby musí být svobodné, spravedlivé, musí tam být pluralita politické soutěže mezi politickými stranami a tak dál. Ale to je zase věta Francise Fukuyamy, tuším, že vlastně institut nezávislého soudu nebo nezávislého soudce je vlastně nakonec daleko důležitějším signálem funkční demokracie, než to, že někdo má 80-90% výsledek ve zmanipulovaných volbách. Jednoznačně se to, a já myslím, že to je zase něco, co prostě vidíme všude po světě, a jde primárně o to, jakým způsobem na to ty společnosti reagují. Ještě nějaký dotaz? Tak ještě tam jeden. A potom už se posuneme dál, aby jsme nezůstali jenom u Číny anebo u demokracie. Chci se zeptat, jestli se domníváte, že jestli se domníváte, že Západ má dostatek vůle uchovat si liberální demokracii. A druhá otázka, jestli v Rusku se domníváte z hlediska jeho historického vývoje, jsou předpoklady pro rozvoj demokracie. Myslím si, že Západ tu vůli má. Podle mého názoru není nic běžnějšího ve světě a taky na Západě, než neustálé zpochybňování toho, jestli k něčemu máme nebo nemáme vůli, že jsme zhýčkaní a že každá generace je zhýčkanější než ta předchozí a tak dál. Ono to tak je u nás, ale ono to tak je i všude ve světě. Právě když se podíváte do Číny, do Indie, tak zjistíte, že každý, kdo se začne mít lépe, tak má tendenci trošičku si povolit, zlenivět a tak dál. A já myslím, že není žádný důvod a priori se domnívat, že bychom k něčemu neměli vůli. Konec konců jakýkoliv společenský pohyb je projevem vůle a vidíme, že ty západní liberální demokracie ten společenský pohyb mají a na rozdíl od většiny dalších jaksi alternativních, řekněme, režimů, my jsme zvládli tenhle ten společenský pohyb, vlastně tu neustále volání po změně, neustálou kritiku, která přichází zevnitř, tak my jsme to zvládli integrovat do fungování našeho politického systému. Jediné společnosti, které se nemusí bát změny, jsou společnosti, které jsou se změnou ztotožněny, to jsou společnosti pluralitní, to jsou společnosti západní. Všude jinde se zoufale bojí změny a v zásadě tvrdí, že oni jsou stabilní. Ale my máme tu stabilitu v tom pohybu. Já si to myslím trošku v tomhle ohledu, jestli zase té integrace a toho vstřícnosti není někdy příliš moc. Je to možné, ale to je všechno, to bude všechno vidět až nějakým časovým odstupem. Zase tím, že ta společnost je otevřená, tak se dokáže, jsem o tom pevně přesvědčen, i tomuhle tomu nakonec ubránit. Já bych rád vám dal jednoznačnou odpověď. Nejsem toho schopen, protože samozřejmě nevím. Každý stát má v tomto ohledu jinou zkušenost. V každém státě máme trošičku jiným způsobem vlastně vybudován systém moci, který tyhle ty věci koriguje. Takže bohužel to je všechno, co vám v tento okamžik jsem schopen říct. Pokud je o tu vaši druhou otázku, to znamená Rusko, a jaké tam jsou nebo nejsou podmínky, tak já jsem přesvědčen o tom, že v Rusku podmínky pro liberální demokracii toho takzvaně západního střihu zatím nejsou. Z jednoho jaksi velice podstatného důvodu, ruská společnost patří k těm mnoha společnostem ve světě, kde vztah ke dvěma základním svobodám, na kterých stojí západní liberální společnost, a to je právo být a právo mít, tak se historicky vyvíjel úplně jinak. A být a mít, to je vlastně, kdybychom si představili tu společnost jako nějaký trichtýř, tak když půjdeme úplně dolů, tak dole budeme mít být a mít. A od toho, jakým způsobem se stavíme k individu a k jeho vlastnictví,
tak od toho se potom odvíjí i to ostatní. A to být a mít v Rusku, v Číně, v Indii, na západě, v Africe, to prostě funguje úplně jinak. Dokud ty společnosti autenticky tenhle ten fenomén si jaksi nevyřeší a případně se nerozhodnou, že v ten vztah k tomu být a mít chtějí mít nastavený stejně jako my, tak se budou vyvíjet jinak. Já nevím, jestli hůř nebo lépe, ale rozhodně to nebude ta, řekněme, západní liberální demokracie. Tak poslední otázka. Liberální demokracie a za druhým rozdíl mezi liberální demokracií a demokracií bez přívlastků. A rozdíl mezi populismem a demokracií bez přívlastků. Já nevím, co bych si měl představit pod termínem demokracie bez přívlastku. Demokracie je fenomén... Dobře, tak většinová. Já myslím, že jaký stížnosti třeba, že ta liberální demokracie upadá, že už jako začíná vítězit ta většinová demokracie, prostě ty co podporují toho Trumpa, ty, co jsou ty populisti. Prostě podle mě já nevidím rozdíl moc mezi, já nevím, kdo to je populista, já tomu prostě nerozumím, tomu výrazu. To je prostě... To je někdo, kdo využívá demokracie pro to, aby zvítězil v demokratické soutěži. A hold, prostě... Víte co, takhle, já chápu jako ten zájem... Jako co to je, jako soumrak liberální demokracie, co to znamená to liberální? Ten titul zní soumrak západního liberalismu. To znamená určitého modelu fungování jaksi společnosti, pokud jde o ten politický a pokud je o ten ekonomický fundament, který se objevil a který se systematicky kultivoval v tom euroatlantickém prostoru. Dobře, ale používá se termín liberální demokracie. Je to prázdný termín nebo znamená to něco? Liberální. No, liberální znamená svobodný. A svoboda je základní stavební prvek, se kterým ta demokracie funguje. Ta svoboda se právě týká svobody jednotlivce, je to být, a svobody na vlastnictví a schopnost tím vlastnictví. Chápu, ale proč se prostě neříkají? Dlouho se říkalo prostě demokracie. Teď je docela módní říkat liberální demokracie. Já bych poprosil, teď je čas na otázku. No ne, to je otázka, jako to je důležitý, říkám termín populismus, jako to tady padlo. Padá to tady, mě zajímalo, co názoru. To je populismus. Ne, já tomu, jak říkám, rozumím, ale nezlobte se, to je skutečně jaksi na debatu, která jde mimo rozměr téhleté knihy, o které bychom si měli povídat, takže nezlobte se, ale já tohleto pro tento okamžik ponechám. A když jsme se už věnovali Číně, tak už tady zazněla i Indie a Rusko, které se teď kniha věnuje velmi intenzivně, tak vlastně z Indie, z té knihy vysvítá jako taková nejotevřenější země, nejenom proto, že se tolikrát neobjevuje ve zprávách zpravodajských služeb po celém světě, ale že vlastně je tam nějaký zázemí, nějaký půdorys pro demokracii daleko rozvinutější než v těch ostatních zemích. Je to daný tou rozvrstveností sociální, etnickou, náboženskou. Už několikrát tam autor zmiňuje, že vlastně že ta tradice nějakého pluralismu a docela hlasité opozice navzdory tomu, že je zrovna u moci celkem autoritářský vládce, že tam ta tradice prostě je někde ve sporu. Co byste odpověděl na tohle? Já řeknu takhle, o Číně víme málo, o Indii nevíme vůbec nic. Obecně. Prostě Indie, možná už vůbec jenom ten pojem Indie je trošičku matoucí, protože podobně jako když řeknete Amerika, tak drtivá většina lidí si představí Spojené státy. Jakoby Spojené státy v uvozovkách unesly ten termín Amerika. Když někomu řeknete jedu do Ameriky, tak bude předpokládat, že jedete do USA, ne že jedete do Kolumbie, navzdory tomu, že Kolumbie je taky leží na americkém kontinentu. Podobně to máme s tím termínem Indie. Ten termín Indie se historicky vyvíjel. My dneska pod pojmem Indie primárně rozumíme Indická republika, což je určitá jako obrovská, pokud je o rozlohu a nesmírně lidnatá část toho historického indického prostoru. A v Indické republice mají, stejně jako všude jinde v světě, obrovské množství problémů, pokud je o soužití všech těch různých etnik, nám boženství a tak dál, ale určité jaksi podmínky pro nějaký typ plurality, byť
zase s omezením, třeba když si uvědomíme to, čemu se říká, sice asi nesprávně, ale populárně ten kastovní systém, to je věc, která žádné pluralitě prostě nenahrává, ale určité podmínky tady jsou, s největší pravděpodobností se to bude odvíjet i od toho, jakým způsobem Britové vlastně ten prostor vymodelovali a jaký typ institucí do toho prostoru vnesli. To je třeba to, co se v Číně nikdy nepodařilo. A výsledkem toho je, že Indie minimálně z nominálního hlediska je dneska největší demokracií světa, pokud jde o počet voličů. Indové sami jsou vůči své demokracii mimořádně kritičtí, pokud jde právě třeba o manipulaci voleb na všech těch úrovních, které tam jsou kritičtí vůči tomu, jakým způsobem se koncentruje moc v rámci těch jaksi takzvaných republikánských dynastií, které tam vidíme se od té lokálně až po tu celoindickou úroveň. Ale zejména, když srovnáme tedy Čínu, kde je vlastně ústavní monopol jaksi jedné politické síly, a Indii, tak vidíme dvě jaksi obrovské asijské země, které v tomto ohledu jsou výrazně jaksi jiným způsobem strukturované. Jestli se Indie stane tou v uvozovkách západní demokracií, těžko říct, tento okamžik k tomu, řekněme, má nějakým způsobem nakročeno, ale on se to také může velice rychle zvrtnout. Pokud by se to stalo, bylo by to samozřejmě jaksi obrovské pouzbuzení pro fungování toho modelu fungování státu ve světě. Větě, protože právě tou početností Indie se kolem roku 2000, nebo Indická republika se kolem roku 2050 má stát vůbec nejlidnatějším státem na světě, tak by to pochopitelně pro tento způsob uspořádání věcí veřejných bylo významné plus. Jestli se to stane nebo ne, nemám tušení. Byť z hlediska vlastně intenzity hospodářského rozvoje nebo hospodářského vývoje, je Indie v současnosti výrazně dynamičtější než Čína. A jak je to právě s indickou tendencí k hegemonii? Indové jsou si velice dobře vědomi toho, vlastně, že z historického hlediska právě ta Indie byla výrazně širší, než kde v současnosti leží Indická republika. Není žádné tajemství, jsou notoricky špatné vztahy mezi Indií a Pákistánem. Když se podíváte do Himálají, tak všechny ty malé státy, které tam jsou vlastně sevřeny. Z jedné strany mají Čínu, z druhé strany mají Indii, musí se snažit balancovat mezi nimi. Jeden z nich vlastně miniaturní knížectví Sikkim v roce 1975 bylo povlceno Indií a dneska je ze Sikkimu Indický svazový stát. Když se podíváte na Šri Lanku, tak tam Indové intervenovali v 80. letech. Ono z pohledu Evropy se Indie může jevit být jaksi zemí, která má, řekněme, svůj hodnotový systém nebo schopnost používat sílu v mezinárodních stazích postavenou úplně jinak, než ty, řekněme, z našeho pohledu tradiční imperiální mocnosti. Ale když se na to podíváte z bezprostředního indického okolí, tak zjistíte, že Indie jako každý velký stát je do určité míry rizikem pro svoje bezprostřední okolí. Možná bych se ještě zeptal na Rusko, už to tam jednou zaznělo, ale protože i tomu se kniha věnuje a já jsem nedávno viděl dokument, z roku 2000, ve kterém tehdejší nově nastoupivší prezident Vladimír Putin vlastně hrozně moc času věnuje reforma jako zásadní politický program. A mě překvapilo, že protože to posloucháme teď poslední roky z jeho úst vlastně pořád, takže vlastně 18 let se reformuje v Rusku. Došlo v Rusku opravdu k nějakým reformám, došlo k nějaký proměně, změnilo se tam něco? Zkrátka, zase se ptám z toho geopolitického hlediska, bude to v nejbližší budoucnosti nebo vzdálené budoucnosti hráč, který nějak promluví významně do geopolitického dění z toho
To jsou s dovolením dvě otázky. Pokud je o reformy, tak tam došlo k ničemu podstatnému. Putin skutečně o reformách intenzivně mluví. Mluví o tom mnohokrát ročně, je neustále vyzýván k provedení reform, abych tak řekl zleva i zprava. O potřebě reform permanentně mluví a jak si podkládají to čísly ruští ekonomové, ať už řekněme ti liberální, kteří jsou považováni mnohými za zrádci, tak řekněme ti, kteří tu nálepku liberálních ekonomů nemají a jsou třeba integrováni do toho systému vládnutí v Rusku, tak ti všichni říkají, potřebujeme reformy. Bez reform se nehneme, o reformách se mluví a neděje se nic. To je vlastně rys, který je naprosto typicky sovětský, respektive předtím ještě, řekněme, to je rys, který byl úplně jednoznačně fungující v tom kontextu ruského impéria. A mimochodem ty reformy, to je to, o čem jsem mluvil před chvílí, každá reforma sebou nese změnu. A stát, jako je Rusko, jestli se něčeho zoufale bojí, tak je to změna. Protože změna znamená krok do neznáma, nese to sebou jaksi rizika, která dopředu nejdou odhadnout. Reformy znamenají, že by se měla nějakým způsobem jaksi vnitřně proměnit to rozložení moci, ať už ekonomické nebo politické, a to je prostě něco, co si tam ti, kteří tam u moci jsou, nepřejí. Pokud jde o ruskou schopnost ovlivňovat vývoj mezinárodních vztahů, tak ano, ta schopnost tady bez sporu je, ta schopnost rozhodně není malá, ona není tak velká, jak by si, řekněme, dneska Vladimír Putin přál, ale rozhodně není malá a rozhodně je velmi intenzivní a od, řekněme, roku 2008 se je nejenom jaksi intenzivní v tom slova smyslu, jaksi ten potenciál tam je, ale je intenzivní v tom, že se jaksi aktivně projevuje v postsovětském prostoru. A to je prostor, který je obrovský, to je prostor, který na jihu sousedí se světem islámu, na východě sousedí s Čínou a na západě sousedí s Evropou. A to jsou minimálně tři prostory, které si musí dávat velký pozor na to, co se v Rusku děje, pokoušet se pochopit, proč se to tak děje a případně reagovat na to, co tam to přichází. A kromě těchto tří mocností, jako je Rusko, Čína, Indie, ještě nějaká další významná země nebo civilizační nebo kulturní okruh, který takhle významně promlouvá nebo může promlouvat? Samozřejmě, že je možné potom začít jakoby spekulovat o té úrovni, která je nižší. Máme tady skupinu, která je přezdívaná jako skupina G20, což je 20 vlastně největších ekonomik světa. Když se podíváte na tu skupinu, tak dneska členové té G20 mají zhruba 80 až 90% podíl na světovém HDP, na jejich území, že je kolem 60% veškerého obyvatelstva světa, čili ta G20 prostě má tak obrovský fundament, jako nemá ten zbytek světa dohromady. A v zásadě se dá říci, že všichni ti členové G20 mají větší či menší ambice a schopnosti ovlivňovat minimálně svoje bezprostřední okolí. Samozřejmě, že do té G20 patří všechny ty velké mocnosti, to znamená Spojené státy, Rusko, Čína, Indie. Patří tam samozřejmě evropské mocnosti typu Německo, Británie, Francie, Itálie, pochopitelně tam patří Evropská unie jako celek, máme tam Brazílii, Argentinu, Mexiko za Latinskou Ameriku, Nigérii a Jihoafrickou republiku za Afriku jako nejlidnatější africký stát a stát, který ještě pořád v Africe je hospodářsky nejsilnější. V G20 máme Austrálii, v G20 snad jsem na nikoho nezapomněl, tak zhruba by ta Indonésie tam ještě je. Snad jsem na nikoho velkého. Japonsko samozřejmě. Japonsko, takzvaná G7, respektive G8, ta je tam samozřejmě také. A nejenom Japonsko, ale ještě Jižní Korea. Takže prostě to jsou ty státy, které mají, jak říkám, buď to obrovskou rozlohu, nebo jak si jsou hospodářsky vyspělé, nebo mají nějaký zásadní potenciál, řekněme, surovinový. Arábie například je členem G20. A to jsou státy, které, jak říkám, mají ten potenciál a zdá se i vůli ovlivňovat minimálně své bezprostřední okolí, pokud ne rovnou si ten globální rozměr. Takže těch hráčů je hodně a
uvidíme, jakým způsobem s tím svým potenciálem budou zacházet. Děkuju. Tak teď bych asi poprosil, vlastně teď jsme se věnovali v těm vnějším otázkám, jako v Číně, Rusku, Indii a tak, a než se dostaneme k tomu, za co si možná trochu může západní civilizace sama, že dopustila tu krizi, ve které se v současnosti ocitáme, tak máte někdo otázky na tyhle ty geopolitické, na mocnosti? Tak nějak kvůli které jsme se sešli, se jmenuje Soumrak západního liberalismu. Patrně sotva kdo z nás stačil tu knihu přečíst, když vyšla česky teprve minulý týden. Předpokládám, že oba pánové na pódiu ji už četli. Tedy moje otázka je, v čem ten titul nezní příliš nadějně. Naopak, v čem spočívá soumrak nebezpečí toho úpadku západního liberalismu? Tomu jsem se přesně teď chtěl dostat. Jenom jsem chtěl položit několik konkrétnějších otázek. Tak jestli chcete odpovědět, nebo já to můžu, převzít, ano, tu otázku a rozdělit ji do několika podotázek, protože autor se přesně tomuhle věnuje a rozděluje to na několik podotázek. Právě jedna z nich je to, že přehlížíme, nebo měli jsme tendenci přehlížet, že tady kolem nás jsou civilizační okruhy, které mají svůj vliv, nějak se zvedají, mají svoje zájmy. A pak je tady celá oblast našich vlastních problémů, vlastních příčin, kterým taky nevěnujeme moc pozornosti a který tady vyrůstají a teprve teďka, když na nás skočili, tak se rychle snažíme zorientovat, co se vlastně stalo. A v jedné pasáži, nebo já se budu věnovat teďka v jedné z nich a ocituju přímo autora. A ta se týká vlastně vůbec otázky politického zastoupení. Čím více etablované politické strany odštěpují od společenství, v nichž měly původně své kořeny, tím větší lhostejnost vůči sobě u těchto skupin vyvolávají. Není náhoda, že největší rozkvět zažívala stabilní stranická politika na západě v týchž poválečných letech, nebo desetiletích, která znamenala zlatý věk i pro zmáhající se střední třídu nebo dělnictvo. Politické strany byly pevně ukotveny v každodenním životě, měly svá zázemí v kostelech, v klubovnách, válečných vysloužilců i v sálech odborových organizací. Takže vlastně autor tady říká, že tady došlo k nějakému rozpojení mezi politickým zastoupením a tím, ať už je to dělnictvo nebo oborové organizace, zkrátka ty nejbezbranější, který měli zastupovat. Co byste řekl tomuhle? Mm-hmm. To značí někde pravda? Tak, já bych nejdřív řekl ještě obecně jednu věc k otázce, která znala. V češtině ten titul zní Soumrak. A my máme logickou představu, že je Úsvit, pak následuje teda vozovkách den, soumrak a potom noc. Že jakoby máme pocit, že jsme se ocitli někde jako bezpečně za polovinou a že to spěje k té v uvozovkách noci. A my sice víme, že po noci přichází den, ale tady to taky může znamenat, že tam je nějaká konečná. V originále se to jmenuje retreat. A retreat se dá přeložit tak jako ústup. A ústup nemusí znamenat vůbec nic definitivního. Ústup pouze může znamenat, že to, co v těch 90. letech, jak to začalo tou berlínskou zdí a jejím pádem, tak to, co vypadalo, a v té knize se často vzpomíná na právě tu Fukuyamovou práci Konec historie, to, co prostě vypadalo, že ten řekněme, západní model demokracie jednoznačně zvítězí na celé čáře, protože ten komunismus, socialismus sovětského typu byl poražen, tak to je vlastně to, co se evidentně nestalo. A on se věnuje celé řadě vlastně důvodů, proč se tak nestalo, mimo jiné je velmi populární teze, která se jeví být dobře ukotvená ve faktech, že se tak nestalo primárně proto,
že se totiž ukázalo, že je možné být ekonomicky úspěšný, aniž by se ty státy staly funkčními demokraciemi. Že vlastně tady v těch 90. letech byla představa, my vám jakoby prodáme v uvozovkách ten produktový balíček. Staňte se demokraciemi a proto budete úspěšní. A ono se ukázalo, příkladem je Čína, že vůbec nemusíte být demokratičtí a stejně můžete být hospodářsky úspěšní. Celá řada autorů na jaksi západě dneska razí vlastně tendenci nebo ideu, že my žijeme ve světě, který je v zásadě bezideologický, tím se dostávám už k těm politickým stranám, že ty tradiční politické strany měly jednoznačným způsobem vyprofilované ideologie, kolem kterých se skupovali voliči, a že my teďka žijeme vlastně v bezideologickém světě, protože tou hlavní ideologií je úspěch. Nemáme žádné izmy, nemáme jaksi liberalismus, socialismus, konzervatismus a tak dál, máme úspěch. A ten za úspěšné a za jako by to nejhmatatelnější vyjádření úspěchu je ten úspěch, který můžete vyjádřit v těch procentech HDP, jak jdete nahoru. A Čína jednoznačně ukázala, že nemusíte být vůbec demokratický a ten hospodářský úspěch se dostaví. V tento okamžik to tak vypadá, existuje proto celá řada dat, která to potvrzují, což vůbec neznamená, že to tak bude na věky, protože nevidíme do budoucnosti a v té budoucnosti mohou se prostě skrývat nějaká úskalí a může se krásně ukázat, že Čína nezválcuje svět, anebo se naopak ukáže, že ano, to se uvidí. A vlastně on se od toho jak si obrací vlastně zpátky k tomu, k čemu vlastně směřoval ten citát, že primárně teda tady v té části světa, která autenticky tím liberálním západem je, dochází ke změnám, které nějakým způsobem nově v úvozovkách rýsují to hřiště, na kterém se ty společnosti budou, nebo jejich jaksi ideje se budou utkávat a bude možná, nebo ne možná, bude nezbytně nutné prostě revidovat náš postoj k celé řadě otázek. Co je zajímavé, on to autor ukazuje primárně na dvou zemích, na Spojených státech a na Velké Británii. To má svou logiku, protože prostě on v těch zemích dlouho žije, je to Brit, takže doma tomu případně mohl sledovat ostatní Británie a Spojené státy, to jsou ty dvě vedoucí anglosaské mocnosti. Jestliže 19. století bylo stoletím britským, tak 20. století bylo stoletím americkým, čili ono to má tuhletu vnitřní logiku, ale samozřejmě on zjednodušuje, nelze jinak. Byl v Indii, byl v Americe, byl všude možně po světě, nemohl být v jedné každé zemi na světě. A každá země v tomto ohledu je unikátní. Západní liberální svět, to nejsou jenom Spojené státy a Británie. To je taky Francie, to je taky Nizozemí, to je taky Švédsko a tak dále a tak podobně. Mimochodem je zajímavé, vlastně, když se člověk podívá na to, jak Britové vnímají sami sebe svůj vývoj a v návaznosti na to, jak vnímají svůj vývoj Američané, jak úžasným způsobem buď to přehlížejí, anebo vůbec netuší, kolik jejich institucí je převzatých. Na čemž upřímně řečeno není vůbec nic jako špatného, protože má smysl se poučit a převzít to, co je funkční. Ale Britové jsou například přesvědčeni o tom, přednáší o tom celá řada renovovaných britských historiků, že úspěch Británie v válkách proti jejich evropským oponentům v 18. nebo v 16., 17., 18. století hodně vlastně souvisel s tím, jakým způsobem si britská vláda nebo koruna mohla půjčovat peníze, že mimochodem vlastně ta válka stimulovala ekonomiku. A prostě my jsme založili Bank of England a ta vlastně umožňovala britské koruně, později britské vládě, nesrovnatelně efektivnějším způsobem financovat státní dluh a to nás nakonec popostrčilo dopředu. Úplně ignorují, že Bank of England byla inspirovaná podle Bank of Amsterdam. Že to teda vlastně něco, co vzniklo v Nizozemsku, na dohled od britských břehů, bylo potom převzato
A začalo to fungovat. Británii máme tendenci považovat za nejstarší stabilizovanou evropskou parlamentní demokracii a zapomíná se na to, kolik prvků převzatých z fungování španělských kortesů třeba se projevilo v parlamentní praxi v Británii. A tak dále a tak podobně. To znamená, ten liberální západní svět navzdory tomu, že je neoddiskutovatelné, že Británie a Spojené státy tam mají nesmírně důležitou z hlediska historického i současnosti pozici, ta množina je podstatně širší. Čili vlastně to, jakým způsobem autor ukazuje, že došlo k Brexitu, že byl zvolen Trump, jakým způsobem se odcizili voliči těch tradičních stran, jakým způsobem se ten elektorát a proč přeskupuje. A teďka to vlastně srozumitelně ukazuje od 40. let minulého století až do současnosti. To je bezesporu důležitý výsek fungování té západní společnosti, ale není to celá západní společnost. Čili tady je zase otázka, nakolik ta jeho analýza neponechává stranou některé prvky, které se mohou ukázat být důležité. Já samozřejmě nevím, že vím, kde on udělal chybu, já ani netvrdím, že udělal chybu, já jenom říkám, že protože on v Británii, respektive ve Spojených státech, se pohyboval evidentně nejdelší dobu, tak prostě bere britskou a americkou a zprostředkovává britskou a americkou zkušenost. To si myslím, že činí velmi zdařile, aspoň nakolik jsem to schopen posoudit, ale může se stát, že mu v té analýze něco uniklo, prostě protože ne celý ten euroatlantický nebo západní svět je Austrálie nebo Nový Zéland, tak ty společnosti nereagují všechny stejně. Můžu mít s dovolením otázku, která souvisí s tím, co jste před chvílí řekl. Jakou roli, jakou vývojovou fázi teď hraje současný prezident Spojených států? Má podíl na soumraku západního liberalismu, ano nebo ne, podle vás a podle autora knihy? Podle autora jednoznačně. Podle autora jednoznačně, on tam prostě to ukazuje na celé řadě příkladů a vlastně on má tam jakoby dva takové v uvozovkách jako velké strašáky, kterými ilustruje ten ústup nebo soumrak, a to je vítězství Donalda Trumpa a to je Brexit v Británii. To o tom, co tam dočtete na desítkách míst a pokaždé to má velice zajímavý kontext. Přiznám se, že ten kontext třeba já ho nejsem schopen verifikovat, protože to už jsou za prvé události, které jsou tak čerstvé ještě pořád. A za druhé on tam uvádí tak specifické záležitosti. Mimochodem tady musím vyseknout poklonu překladateli, respektive redakci, protože spousta těch věcí, které u nás třeba neproběhly tiskem, tam jsou poznámkové aparátu v té knize jako velmi dobře kontextualizovány, takže vlastně ten čtenář získává širší a plastičtější obrázek. Ale to jsou celé věci, které znovu říkám, já nejsem schopen vlastně říct, jako tady ti něco chybí, nebo tohle to si přehnal, protože já to prostě nevím. Takže, ale čte se to hezky a tak, jak je to poskládáno, tak jako to vypadá, že ty věci do sebe zapadají. A pokud jde o můj názor, já jsem přesvědčen, že jaksi Donald Trump v Bílém domě je jaksi obrovský průšvih, který ale má potenciál tu společnost prostě postavit zpátky si na nohy. Mně upřímně řečeno nevadí Trumpova zahraniční politika, mně nevadí Trumpova ekonomická politika a tak dál. Každý americký prezident má politiku nějakou a vždycky něco říká v kampani a něco jiného potom jak si realizuje. Mně, a v tomhle ohledu já jsem strašně rád, že nejsem Američan, že to nemusím si prožívat, mě šíleným způsobem irituje, jak bezuzným způsobem Donald Trump žvaní. A jako to je něco, co prostě mě osobně na tom vadí jaksi vůbec nejvíc. Já vůbec netvrdím, že to je relevantní v kontextu té knihy, ale zeptala jste se mě a tohle to je to jediné, co já tomu mohu říct. Ona je totiž otázka, zda lež patří do západního liberalismu, lež, která je veřejně pronášená. Já myslím, že máme velmi čerstvé zkušenosti aktuální i tady z naší půdy české. Víte, já bych trošku bych tu v uvozovkách lež vzal na milost.
Já jsem hluboce přesvědčen o tom, že každý politik musí lhát. Jo? Ale teď je otázka toho rozměru. Vezměte si Tomáše Garrigua Masaryka. A já teď pronesu tezi, kterou pevně doufám, že mi dovolíte dokončit, aby to nevyvolalo nějakou strašlivou reakci. Já jsem přesvědčen, že Tomáš Garrigue Masaryk, jako v okamžiku, kdy se stal politikem, takže se z něj stal v úvozovkách virtuózní lhář. Vezměte si člověka, který bojoval proti rukopisům, člověka, který se postavil proti Hilsneriádě a tak dále, člověka, který žil, pracoval, politicky se angažoval v rakousko-uherské monarchii, nebo v našem případě v Rakousku. Ten člověk musel vědět, jakým způsobem Rakousko fungovalo. A Rakousko před první světovou válkou byl v tom dobovém kontextu demokratický právní stát. A přichází první světová válka, něco se děje, Masaryk přestává být profesorem, přestává být vědcem, stává se politikem a začíná používat, a myslím si, že to udělal velmi dobře, a začíná používat jiný typ komunikace. A najednou Masaryk razí tu tezi, že Rakousko je žalář národů. Ten člověk byl součástí Říšské rady, ten člověk byl poslanec, který v té Říšské radě mluvil, který se aktivně vymezoval proti tomu, co byl hlavní proud, a nic se mu nestalo. Jo? A najednou přichází tahle ta teze. On sledoval cíl a já myslím, že ten cíl byl jaksi hodný toho úsilí o jeho naplnění. On sledoval cíl vzniku svobodného demokratického Československa, ten cíl se mu podařilo realizovat a díky tomu to přestává být jakoby ta lež. Úplně stal se z toho pouze vlastně nástroj, který umožnil realizovat ten důstojný cíl. Úplně jiným způsobem je lež u Adolfa Hitlera. A teď je samozřejmě otázka, jakým způsobem lež u Donalda Trumpa. V tento okamžik si myslím, že zatím nemůžeme učinit soud, nebo já si ho rozhodně netroufám vyslovit, protože jeho éra ještě není u konce. Nechme se překvapit, co bude, až mu vyprší první mandát, jestli se mu třeba podaří obhájit, já samozřejmě doufám, že ne, ale to záleží primárně na amerických voličích, čili nechme to na nich, a jakým způsobem mu to zaprvé spočítají voliči, jestli předtím samozřejmě třeba nedojde k impeachmentu, to se také stát může, a potom jakým způsobem s ním, anebo s každým, kdo podle jeho vzoru používá tu lež v politice tak jako on, tak jakým způsobem s ním jak si zúčtuje historie. Já bych byl samozřejmě rád, aby to dopadlo nějakým způsobem, ale tenhle ten jaksi způsob jaksi toho wishful thinking, to nás nikam neposune. Tak ještě bude nějaká otázka? Jenom jak jsme na tom s časem, jestli jsme už všichni unavení, nebo jestli ještě chceme debatovat. Na tohle se těžko, potom se těžko vrací zase zpátky. Jaké další argumenty autor používá pro rozvoj té své myšlenky ústupu té liberální demokracie, kromě toho, co jste tady řekl? Jaké jsou další argumenty? Jo? Ta knižka je rozdělena na 4 části. Mně osobně jako čtenářovi se nejvíc upřímně řečeno líbila první část té knihy z jednoho prostého důvodu, protože tam se autor pohybuje vlastně na dostatečně pevné půdě, protože tam vlastně ukazuje, jakým způsobem západní liberální společnosti vznikly a jakým způsobem se staly natolik přitažlivými a natolik mocnými, že byli schopni se dostat až do té fáze těch 90. let, kdy se vyslovila ta optimistická teze a teď už je konec dějin a liberální demokracie a tržní ekonomika, která je s ní svázaná, prostě opanuje svět. A tam si myslím, že ta práce v zásadě nemá chybu. On to opírá o jaksi dostatečně erudované autority, které prostě jaksi poskládali ten obraz historický, mocensko-politický, ekonomický a tak dále. Zbývající 3 části, tak jak se to blíží současnosti,
tak se samozřejmě pohybují na půdě, která je podstatně jaksi méně nosná, protože ty věci jsou v pohybu. A úplný závěr té knihy, tam se vlastně dostává až ke spekulaci. On byl jaksi požádán o to, aby spekuloval. Právě proto, že jak bylo řečeno, že jemu se podařilo během toho, jak působil v Indii a jinde, jako trefit spoustu věcí, čili čtenář k té knížce musí přistupovat i s tou výhradou, že tam se najednou objeví spekulace. Jedna z těch spekulací, která tam je mimořádně zajímavá, je spekulace, že v roce 2020 dojde k válce mezi Spojenými státy a Čínou. To je něco, co se stát může. A on ukazuje, jak vlastně je, jakou podobu by ta válka měla. Tam se nejedná o velký jaksi jaderný konflikt a tak dál. Tam se jedná v podstatě o lokální incident, což je něco, pro co máme v historii jako stovky příkladů, že dvě soupeřící mocnosti se v jeden konkrétní okamžik v jednom místě dostanou, jak se říká, do klinče. A on vlastně jakoby od téhleté spekulace potom odvíjí nějaký možný vývoj. Jednoznačně ukazuje, že Čína je pro Spojené státy tím velkým vyzývatelem, protože tak jednoznačně jaksi evidentním způsobem kumuluje ekonomickou moc a ta ekonomická moc jí propůjčuje nějakou politickou autoritu, která je viditelná ve světě a zároveň se domnívá, že to čínským vládcům prostě propůjčuje nebo dává chuť jako vyzkoušet si, co s tím světem můžou udělat. I tenhle ten předpoklad je nějakým způsobem opodstatněný. On v zásadě tuhletu analogii čerpá na vzestupu Německa v 19. století a ukazuje, jakým způsobem se vyvíjel vztah mezi Německem a Velkou Británií. Velká Británie jako tehdejší hegemon, Německo jako vlastně v úvozovkách nově se narodivší mocnost, která šla raketovým tempem nahoru a že to vedlo ke kolizi. A v podstatě se dá říct, že podobný teda scénář ukazuje jako možný scénář i v té knize. Možné to samozřejmě je, jestli to se stane nebo nestane, to v tento okamžik nikdo neví. Mimo jiné proto, že Německo a Británie byly evropské státy, že jejich soupeření se odehrávalo v kontextu mantinelů, které byly úplně jinak nastavené nežli v současnosti a tak dále, tak podobně, ale budí, dejme tomu, že se tohle to stane. A on tam právě ukazuje, co by takovýhle konflikt mohl udělat z pozicí Číny, z pozicí Spojených států v čele s Donaldem Trumpem. Vlastně ta spekulace pokračuje dál, že Rusko by se chopilo role prostředníka, což by umožnilo vlastně vyhnout se tomu, že Čína a Spojené státy se poperou ve velkém, což bude zároveň znamenat zase vlastně posílení pozice Vladimíra Putina. A vlastně čeká tady tu možnost, že tady budeme mít dva autoritářské režimy, Rusko-Čína, posílené vlastně tou konfrontací. Čína sice tu konfrontaci vojensky prohraje, on tam prostě vypočítává, kolik mrtvých měli Číňani, kolik mrtvých, nebo měli, by mohli mít v budoucnosti Číňani a Američani, že jakoby Spojené státy sice vojensky z tohoto konfliktu vyjdou jako ten úspěšnější, ale nějakým způsobem utrpí jejich prestiž, potenciál a tak dále. To všechno jsou věci, které se stát mohou. Nikdo neříká, že se stanou v tomhle pořadí, v tom regionu, kde on to píše a tak dále. Tam už jaksi se ocitáme v budoucnosti a ve sféře mnohonásobných spekulací. Jeho pohled, jak říkám, vychází z analogií historických, ze současných faktů, které máme k dispozici. Jeho pohled, navzdory tomu, že se jedná o spekulaci, tak já bych řekl, že se jedná o spekulaci, která má racionální základ. Nic víc, nic míň. A on v podstatě jakoby končí tu knihu jakoby tou výzvou, že právě zapotřebí se podívat na to, co všechno jsme možná ignorovali, proč jsme to ignorovali, co všechno se může stát a že vlastně ten ústup Západu, možná i v tomhle ohledu je ten originál jakoby lepší než ten soumrak, protože to má trošičku jinou konotaci, ale že ten ústup Západu je asi prostě fakt, který je neodiskutovatelný a že právě záleží jakoby na tom, kam až ustoupíme, pokud
A vlastně on ukazuje, myslím, že ten závěr je v zásadě optimistický, že pokud dokážeme vyřešit si ty problémy tady uvnitř, to znamená, dokážeme ten fundament, na kterých ty západní společnosti stojí, to znamená ty společnost pluralitní, otevřená a tak dále. Takže to sice bude nějaký ústup, ale nebude to znamenat jako konec. Což si myslím, že je jaksi závěr, se kterým asi nelze jaksi polemizovat nebo který nelze zpochybnit bez ohledu na to, jestli dojde nebo nedojde. Doufejme, že nedojde k válce mezi Spojenými státy a Čínou. Tak já jsem myslel, že to bude tak silné slovo na závěr, že teď budeme všichni spokojení a pojďme domů a teď se nejdu zvedlo les rukou. Prosím. Pardon, mikrofon, tak no. Jestli reflektuje, já řeknu ve zkratce, stěhování národů. On se tam samozřejmě věnuje migraci, protože zase migrace to je fenomén, který je, který mimozemšťanem historicky tady byl a který směrem do budoucnosti bude, ale on se tam vlastně migraci věnuje primárně jako fenoménu, který evidentně má v tento okamžik úžasný potenciál iritovat ať už část politických elit, anebo část voličů. Jako nikterak jinak specificky s tématem migrace nepracuje. Jak říkám, on to jako považuje za jeden z těch zneklidňujících fenoménů, ale nějak dál to rozpracováno není. Jenom velice krátký dotaz a detail, když už jste nakous ten závěr, teda, jestli jsem to dobře pochopil, mluví se tam o tom konfliktu mezi jako transpacifickým, ale to by se týkalo taky celého NATO, tím pádem by se to taky týkalo Evropy. O tom se tam nemluví? Ne. Tam čistě se tam jedná vlastně o ten bilaterální konflikt o konflikt mezi těmi dvěma aktéry, mezi Čínou a Spojenými státy, ničemu jinému se tam nevěnuje. A upřímně řečeno, Severoatlantická aliance by tohle nezbytně nutně řešit nemusela. Tam by záleželo na tom, jestli by byl nebo nebyl a proč aktivován článek 5 a tak dále. Ale to je vlastně jakoby, tohleto on ponechává úplně stranou. Mě by zajímalo, jestli autor nějak rozvádí tu myšlenku, kterou jste tady rozvedl, ten konflikt potenciální hypotetický, v tom smyslu, že by proměnil nějak demokratičnost těch demokratických zemí. To znamená, jestli by to mohlo vést k nějakým proměnám těch politických režimů v těch demokratických zemích. Tenhle problém on řeší na celé řadě míst právě na tom britském, respektive americkém příkladu, kdy ukazuje vlastně, jakým způsobem se vytvořil moderní systém politických stran, kolem jakých témat vlastně ty politické strany vznikaly a ukazuje, že ta témata v tento okamžik už vlastně nerezonují. Například na příkladu britské Labour Party prostě ukazuje, že jestliže ve 20. letech političtí reprezentanti labouristů byli dělníci. Takže když se podíváte na Labour Party v 90. letech, tak zjistíte, že političtí reprezentanti labouristů jsou absolventi stejných elitních škol jako političtí reprezentanti konzervativců. On vlastně říká, většina, a zase já to nejsem schopen ani potvrdit, ani vyvrátit, že nemám tak hluboký vhled do fungování nebo složení současné nebo minulé britské sněmovny, ale on vlastně říká, většina zástupců Labour Party nikdy nepracovala jako v těch dělnických profesích, které by měly reprezentovat. Že on vlastně ukazuje, že tady jakoby se objevil ten systém politických stran kolem srozumitelných problémů, jsou ty ideologie, které tady historicky byly. Řekněme Labour Party jako v britském kontextu nositelka té ideje rovnosti a tak dál, které dneska evidentně už nikoho neoslovují, protože ti voliči jsou někde jinde, jejich političtí reprezentanti pocházejí úplně jaksi z jiných kruhů. A v zásadě se dá říct, že on v podstatě vyzývá k tomu, že pokud máme i nadále fungovat tak, jak se ten systém od 19. století do dneška vytvořil, to znamená, že tady budou politické strany, které budou relevantní v očích voličů, tak je zapotřebí najít nová témata,
a kolem těch nových témat prostě strukturovat možná nově nebo nové politické subjekty, které budou mít takovou podporu, aby výsledky voleb dávaly smysl, aby se prostě vytvořily vlády, které to téma potlačí a způsob řešení toho tématu uspokojí voliče a to vlastně vrátí, řekněme, nějaký klid do těch společností, protože momentálně vidíme, že ty společnosti jsou polarizované, jsou rozbouřené a zdá se, že ten tradiční způsob fungování té demokracie nebo té konstituování té politické vůle prostě se vyčerpal. Což zase je věc, která tam je hezkým způsobem ukázaná právě na volební kampani, která předcházela vítězství Donalda Trumpa. On tam vlastně ukazuje, kde všude se podle něj fatálně mýlili ti, kteří byli v tom volebním štábu Hillary Clintonové a ona sama. Znova zdůrazňuji, já jsem neměl ani čas, ani energii na to, abych mohl tuhletu kampaň sledovat natolik, abych byl schopen říct, bylo to tak, nebylo to tak, na něco zapomněl, něco zveličuje, já to prostě nevím. Čili kupte si knížku a tam si to můžete přečíst, co všechno on jaksi kritizuje a proč to kritizuje. A to samé potom dává do kontextu vlastně Británie a Brexitu. To jsou vlastně ty dva konkrétní příklady, na kterých on se snaží dokumentovat, proč se vyčerpalo to tradiční a že je tady zapotřebí hledat něco nového. Přičemž, a to je podstatné, on ukazuje, že to je zase něco, v čemu jsme jednou byli. On tam jednoznačně ukazuje na tom začátku, a tam to je pevně ukotvené v realitě, on ukazuje vlastně, když se Británie stala moderní průmyslovou zemí, tak vlastně průmyslová revoluce vyvolala obrovitánský neklid. A on říká, tehdejší politické kruhy, tím, že rozšířili volební právo, a dali možnost participovat na tvorbě veřejných vysvětlení vlastně těm do té doby neprivilegovaným kruhům, tak si vlastně vykoupili sociální jako klid a smír. A že v podstatě on naznačuje, že něco takového, aniž by říkal, kdy se to stane, jak se to stane, proč se to stane, on v podstatě naznačuje, něco takového musíme udělat i teď. Tak to bylo opravdu skvělý knížky, k tomu opravdu skoro není co dodat. Jestli ještě už nejsou žádný dotazy? Zdá se, že ne. Tak vám všem poděkuju za to, že jste přišli. Poděkuju ještě jednou knihovně Václava Havla, že nám umožnila se tady sejít. A knížku opravdu doporučuji. Půjčte si, kupte si, začtěte se do ní a tam opravdu už velmi detailně se setkáte s tím, o čem jsme tady rámcově obecně mluvili. Díky moc. Děkuji doktore Jovánku.